Nevšední kulturní zážitek slibuje 12. ročník domácího hudebního festivalu Lednový underground, a to již v sobotu 24. ledna v kulturním a společenském středisku Vltava. Tradice a kvalita, to jsou synonyma kralupského multižánrového festivalu, u jehož zrodu stál před neuvěřitelným tuctem let srdcař, pedagog a dnes i starosta Filip Volák, kde se v něm bere ta síla rok co rok chystat hudebnímu publiku takto delikatesní menu? Musím říct, že velkou motivací je podle mého vlastně jako kulturní zjevení toho festivalu uprostřed ospalé zimy, uprostřed plesové sezóny, a ta motivace zažít ten kulturní dům plný na, myslím si, zajímavé hudební produkci, ta ještě prostě nějak nevyprchala, tak proto bude 12. ročník. Festival Lednový underground nese přívlastek benefiční. Pořadatel zůstal vlastně stejný, je to obecně prospěšná společnost při Dvořákově gymnáziu a případný výtěžek, pokud nějaký bude, tak je vždycky využit na podporu vzdělávání. Z minulých ročníků jsme pořídili třeba vybavení knihovny, nakoupili náčiní do keramické dílny, sportovní náčiní a tak dále, a z toho stávajícího ročníku bychom chtěli financovat nahrávání CDčka pěveckého sboru s pořadovým číslem 3, případně dovybavit hudební sál. A co čeká na diváky letošní produkce? Jaká jsou největší lákadla letošního ročníku? Pestrý program kapel, které tady ještě nehrály. Já se snažím každým rokem, kromě jedné, dvou výjimek, to je kapela Ignoise, to jsou takový talismani, kteří prostě hrát musí, a věřím, že mi to publikum promine. Jsou tady kapely, které nikdy nehrály. Je to kapela United Flavor s mezinárodním pojmem nebo s mezinárodním úspěchem a rozměrem. Je tady Lenka Dusilová, která přijede solo představit svou originální tvorbu, a moc velkou radost mám, že na nabídku kývla Marta Tepfrová, která působila nebo působí dlouho vlastně v New Yorku a je známá svou latinskoamerickou hudbou po celém světě. Málo kdo ji tady zná, ale jenom tyto tři jména, Lenka Dusilová, Marta Tepfrová, United Flavor, stojí opravdu za ne návštěvu, ale slyšení. To se musí vidět a zažít na vlastní kůži. Ale jsou tady další kapely. Kapela Vltava, kterou jsem roky chtěl, legendární, originální, vtipný big beat. Dále kapela Hm, která zhudebňuje texty básníků Ignoise, a další kapely. Důležitou organizační posilou přípravného týmu festivalu, a to na klíčovém postu produkční, se stala Soňa Čermáková. Jaký nejtěžší čas si při své produkční premiéře zatím prožila? Myslím, že nejhůř mi bylo ve chvíli, kdy jsme si s Filipem plácli na to, že do toho půjdu. Pak jsem si uvědomila, co to všechno znamená. Takže tam byly takové momenty, kdy jsem měla pocit, že té práce opravdu je hrozně moc, ale časem se to podalo a je to opravdu moc pěkná práce, krásné přípravy a moc mě to baví. A jak to bude letos s výší vstupného? Tak, vstupenky jsou letos levnější, než byly minulý rok, což myslím je velmi důležitá zpráva. A ty vstupenky, ty ceny začínají na 200 korunách v předprodeji. Pro dospělé je ta cena 250 korun. Potom na místě si můžete koupit také dětské vstupenky. Děti mají vstupné zdarma až do 6 let včetně, a od 7 do 12 let platí na místě 50 korun. Co je taková novinka letošního festivalu, je to, že si můžete i koupit sponzorství vstupenku za 500 korun. Lednový underground pamatuje znovu i na nejmenší diváky. Amálka Třebická zahraje dětem skladby z alba Nešišlej. Vystoupí zde i domácí jazyková škola Playground English s autorskou tvorbou. 12. lednový underground je nachystán. Účastí na tomto domácím multižánrovém hudebním svátku máme velikou šanci hodnotovou kulturní produkcí nasytit duši a také dát všem nadšencům, kteří tuto podívanou připravují, zelenou k dalším činům. První skvělou zprávou budiž fakt, že Filip Volák našel v Soně Čermákové opru, se kterou se už mohou nadechnout k přípravám 13. ročníku. Soňo, chápeme to dobře? Já myslím, že teďka dýcháme pro 12. ročník každý den, ale určitě budeme rádi, když to bude pokračovat. Proto jsem se taky do toho pustila, aby ta tradice byla zachována, aby to jelo dál. Benefiční, multižánrový a srdcem i duší domácí kralupský festival klepe na dveře.
za málo peněz. Hodně muziky. Na lednovém undergroundu. 24. ledna.